10 metrů. Tak ho proklepej, vole, třeba je zase ucpanej. Mhm. To je náš. To je náš, dobrý. Okno, uhni, uhni! Krojte dvoře. Je tam náš vevnitř někdo? Bacha na dveře. Jo, pravo. Aha. Co se mi dá? No, tak zařu! Jo, běž do dveří, děj. Tady do těch. Mám? Kdeže stojí? Tamhle takhle, jak je vidět ten roh té šedivý budovy vpravo. Je ta pneumatika, tak za ním. Jo. A nebo můžou být tamhle na levo dveří. Přeběhnout. Jo, viděl, je tam prostě furt za tím rohem. Nejlepší je postavit se vole. Dobrý. Ty vole! Ne! Běží pro vlajky? Já jdu vlajku a pak se přemkám. Jdeme spolu. Tak běžte pro vlajky. A my? Štáb. Tak mi za mnou. Tak běžte! A já jim jenom uhejbám, oni jsou strašně akční všichni. Ty vole!
Sebevražedná vesta. To se mi stalo poprvé. Venku. Venku levá pravá. Au, mám. Sorry. Soráč. To mělo jít do těla. Mám. Mrtvej! Mrtvej! Kurva, mám. Pacha nahoře na schody a na protějšek. Hej! Zkontrolujte někdo v okna ven. Aha, ok, jasně. Dobrý, ale bylo to roka dobře, že jo? Jo, tak si to najem, já si dám like, vole, určitě je to víš, jo? Dobrý, vole, debil, jestli znání. Je tam, jak vidíš tu desku, Kubo? Jo. Je, no, tam dole. Tak. To dělá nějaký mrtky, kurva. Kde je hnedka? Tady je hnedka. No, já jsem je vyházel všechny. Ty vole, že je tohle to baví, ty krávo. Mě to baví, to víš, jo, protože
Střílet na mrtvoliště, to musí být strašná zábava. To jsem ani neběhl. Si nepřiznal, nebo co? Ha? Někdo Ne, kam minimálně gunhit jsem mu dal, prostě Celý tak střílem s tou zbraní, já bych na těch netrefil. To jsem neproběhal, ty vole, jak tam No, přežil. na těch schodech, no. Nebo jak tam potom grátu přežil ještě, ty vole, to jsem taky nepochopil úplně. Ty máš taky štěstí na ty zásahy. Jaká vola,